Čím jsi pro mě byla? A čím? Čím jsem byla? Tak čím? Čím? Ty jsi znovu zažehla plamen. Když jsem myslel, že už nemám jiné možnosti, objevila ses u nás o 140 minut později. Ale vždyť jsem říkala, že toho dne byl velký provoz. To mi nevadí. Stálo za to počkat. No, mně se zdá, že bude lepší, když půjdu spát. Ach, můj bože, co mi to ten člověk dělá? Naschle, pane Francisco, už jdu. Počkej chvíličku, ano. Co pak potřebujete? Ale nic, jen jsem dostal s výpisem z kreditní karty dvě vstupenky na koncert vynikajících tenorů v divadle Luna. Gratuluju, tak si to užijte. No, nevím, jestli půjdu. Proč ne? Co pak tam mám jít sám, nudit se, to je... Chtěla bys jít se mnou? A kdy to je? V sobotu večer. Co, zítra? Zítra, ano, zítra. Proč neřeknete Eleně, ta zpívá a užije si to víc? To nepůjde, zítra totiž musí zkoušet se Santiagem na tu naší show. Buď na něj milá, protože strýček je člověk, který si v životě moc vytrpěl. No, tak co, půjdeš se mnou? Ale jo, dobře. Na zítřek vlastně nemám žádný program. Fajn, takže zítra. Naschle. Ahoj, měj se moc hezky. Skvěle, já totiž pořád žiju. Haló? Ahoj, Roberto. Chci tě okamžitě vidět. Počkám v té herně na rohu. Silvano, já... Všechno, co jsem ti chtěl říct, bylo v tom dopise. Co je to s tebou? Neodvažuješ se říct pravdu do očí? Dobře, přijdu tam. Bože můj, co se to děje? Jen špatně. A to jsem si dala jenom maličkou kapičku vína k večeři. Bude lepší, když se hned vrátím v postel. Vědět, co se s tebou stalo. Nevěřím, že se zlobíš jen proto, že jsem se vyšla s tím troubou. Mně je ten trouba úplně ukradený. Opouštěš mě z jiného důvodu. Lépe řečeno kvůli jiné ženě. Proč nepřiznáš, že je to Angela? Ano, jde o Angelo. Ale tahle kořist je ztracená dřív, než začal lov. Tohle je moje věc. Vždyť ona chodí s Carmelem. Zatím jen krátce. On jí určitě brzy ukáže svou pravou tvář. Poslyš, mě Carmelo nezajímá. Přišla jsem, abychom si promluvili o nás. Náš vztah už je úplně jiný, ne? Líbíš se mi a já po tobě ani nechci snubní prstýn. Počkej chviličku, Silvano. O našem vztahu vědí všichni v baru a já nechci mít problémy s Franciskem. Ty ses dozvěděl o Franciskovi. On je do tebe blázen. Ale já k němu přece nic necítím. Opravdu. Zatímco k tobě něco cítím. Silvano, přestaň. Já to chci skončit, copak to nechápeš? Neopouštěj mě tak, Roberto. Tohle není dobré ani pro jednoho. Vždyť o tom nemusí nikdo vědět. Můžeme se scházet potají. No tak řekni ano. Prosím tě, řekni mi ty ano, to řekni nechápeš? Ty to nechápeš? Chci se s tebou rozejít, přestaň. Skončilo to. Thank you.
Mamma mia, mamma mia. Tak tyhle ty melunky by nasytily klidně polovinu lidstva. Mamma mia, to je krása. Moc se mi líbíš, moc bych tě chtěl. A to je překrásné stvoření, umřu pro tebe, ať se propadnu, ať přijde konec světa nebo potopa. Já si chci vychutnat tuhle prdelku. To je postavička, připomíná mi zadeček té servírky Silvány. Dívám se a vážně to nemůžu snést. Mamma mia. Čičílo, neměl bys číst tyhle časopisy v pracovní době. A proč ne? Protože potom se rozrušíš a jezdíš autem jako blázen. O čem to mluvíš? Jaké pak rozrušení? Já jsem řidič profesionál. Když řídím auto, tak dodržuji maximální rychlost. Rozumíš? Tohle tady jsou fotografie kulturní a umělecké. Kulturní, umělecké, proto ty holky tolik vydělávají? Strašný, strašný, pořád mi něco vyčítáš. O čem to tady mluvíš? Proč mi to vlastně říkáš, co? Ty závidíš. No jistě, závidíš, protože asi nikdy nebudeš v časopise, jako je tenhle. Já jsem slušná holka, mě tohle nezajímá. Slušná? Jo. Jaká pak slušná? Ty jsi špionka, jsi Bernardina práskačka. Cože? Takže to není pravda, dobře víš, že mě donutila to všechno udělat. Proč jsi takovej? Aha. Jo. Jo. Normo. Pierino. Pierino, co je? Je mi nějak špatně. Opatrně. Běž, běž, zavolat našeho pána. Tak běž, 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 Pierino. Ne, to je. Pierino, per favor. Ne. Co je to se mnou, že jsem tak nervózní a nemám chvíli stání? Je to těmi prášky, že jsem si vzala dva místo jednoho? A můj bože. Ne. Já přece dobře vím, co se to se mnou děje. Nemůžu dál snést tu nejistotu ohledně toho, co se tu stalo v noci s Ezekielem. Bože můj, ale jak daleko jsme spolu zašli. Co se stalo? Jen málo? Nebo víc? Hodně? Všechno? A bože, já tu nejistotu nevydržím. Ahoj. Ahoj, Ezekieli. Tady Bernarda, potřebuju tě ihned vidět. Ano, ano, jistě, já. Víš, dělal jsem si starosti, že už tě neuslyším. Chceš se teď zastavit ve fitnessu? Ne, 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 ne. Ve fitnessu ne. Nechci, aby mě viděla Dolores nebo jiná má kamarádka. No, dobře, takže já jsem v baru před fitnessem. Počkám tady. Hned jsem tam. Můžu, Rosario? Rosario odešla pryč. A nevíš nahoru kam? Jela s Čičílem doprovodit Pierinu k lékaři. Proč, stalo si něco? Ne, neměj strach, jen jí trošku klesnul tlak, nic víc. Aha, díky. To je foťák. Je manuální. Tenhle se mi bude na úkol z biologie hodit víc než ten můj. Miláčku. Co? Už si mi vážně chyběla. Ano. Radši půjdeme ke stolu někde vzadu, tady nás můžou vidět. Teda, to jsi nemohl obléct něco trochu diskrétnějšího v tomhle tričku. Ano. Vzbuzuješ spoustu pozornosti. Uklidni se, ano? Jak se cítíš po tom, co se stalo? Číšerně. Jak jsi to myslel? Co se stalo? Ty si nevzpomínáš? Ne. Zapomněl jsem u tebe tričko a večer jsem si pro něj přišel. Ano, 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 na to si vzpomínám a znovu si ho tam nechal. Vidíš, o tom ani nevím. Ano. Je to jenom tvoje vina, protože ty jsi mi dala sklenici, bunče a potom další a další. Nějak se připozdilo, začalo svěřování. Jaké svěřování? Cože, já jsem se ti s něčím svěřila? Nemůžu tomu uvěřit. Vážně si na nic nevzpomínáš? Ne, už jsem řekla, že ne. Jenom klid, svěřovali jsme se vlastně oba.
Ty jsi mi řekla o svých obavách, o svém strachu a především o tom velkém smutku, který teď poslední dobou pociťuješ. Co bylo dál? Co? No, potom nastal okamžik, kdy jsme přestali mluvit. A co? Ty tak skvěle líbáš, Bernardo. Já? Já tě políbila? Nechtěj mi namluvit, že jsem první muž, který ti tohle řekl. No, vlastně ne. A co se stalo potom? Po čem jako? Po tom polibku, po polibku. Ty jsi odešel? No tak, pojďte ke mně. Jenom klid. Hlavně klid. Jenom klid. Jednu fotku. Jdu na to. Podívej se do objektivu. Řekni whisky. Ano, výborně. Je to tam. No výborně, ještě nehýbat, nehýbat. Ještě jednu. Počkej. Jdu na to. Whisky. Whisky. Já opravdu nemůžu uvěřit, že jsme dělali něco takového. Ne, ne, nemůžu tomu uvěřit. Z obýváku. Jak je to možné? Nikdy bych to neudělala, ne. Z obýváku jsme šli do ložnice. Já nejsem blázen, Bernie. Ne, to já musím být blázen, že si nic nepamatuju. Musela jsem se zbláznit. Poslyš, tohle já nechápu. Já nechápu, jak jsem tě mohla nechat vejít do ložnice, jako by nic. Ne, vždyť to nebylo jako by nic. Ty jsi mě o to dokonce požádala. Počkej, potom jsi mi vlastně řekla, že potom toužíš od prvního dne, co jsi mě vůbec viděla. Co jsme dělali? Nic tě nenapadá. Když jsme spolu, potom jsi mi řekla, že jsi to ještě nikdy v celém svém životě takhle neužila. Ah, můj bože, co jsem si užila? No co asi? Užili jsme si báječně v posteli, Bernardo. Co je? Klid. Uklidni se, nebylo to špatné, právě naopak. Ale poslouchej, já si to taky moc hezky užil. Mám radost za tebe, ale mně chybí vzduch. Klid. To je dobré. Nechápu, já opravdu nechápu, jak jsme mohli udělat něco takového. Já vím, teda takhle jsem tě vzal za ruku. Já ne, neudělala jsem nic? Ano, jistě, že ano. Ty ses na mě podívala těma krásnýma očima. A já neměl jinou možnost. Opatrně. Konečně! Už jsem chtěl jít za Reinaldem. Nikdo mi není schopný říct, co se stalo. Ale oni dva jsou splašený. Ha, zatraceně! Vy jste nám tady předtím málem omdlela před nosem a my dva jsme splašený. Ano. Jak to, že ti bylo zle, z čeho? Já jsem byl zrovna u toho neštěstí. Spadla jako hradby Neapole. Zachytil jsem mi včas, aby si neublížila. Nechlub se, laskavě svou statečnosti. Nikdo ti za to medaily nedá. Můžete mi říct, co se stalo? Nic. Trochu mi klesnul tlak, nic. Proč pak si nejdete na chvíli odpočinout? Nejednejte se mnou tak, jako bych byla invalidní, ano? Teď uděláme jednu věc. Půjdeme do kuchyně a já ti uvařím čaj. No, já čaj nechci. Proč? Ty skleničku vína. Víno? To si dám, ano? Opatrně, s alkoholem opatrně. Nedělej prosím, si čičího. Co? Víno ne. Dám jen trošičku. Ne, víno ne. Ne. Opatrně, Pierino. Opatrně. Neboj se. Tak co říkal Reinaldo? No, zdá se, že je to stres. Ano, stres, je to divný, ale je to tak. Dal nám tady ten recept, abychom jí koupili tyhle léky. Má brát čtvrt tabletky denně. Všichni mi zaměstnanci mají stres. Začnu si myslet, že se chovám jako netvor. Jsi jenom trochu despotický. Ale já se cítím lépe, jsem klidnější, jsem vyrovnanější sama se sebou, žiju v harmonii s vesmírem. Co děláš? Uklidňuju se, Takhle se uklidňuješ. Ano. Jde sem, Norma, přestaň. No a co? Rosario? Ano? Mám vzkaz od Lautara. Co pak si přeje ten miláček rodiny? Nic, prosil mě, abych ti vyřídila, že si půjčil kvůli úkolu z biologie ten tvůj fotoaparát. Cože? Můj fotoaparát? Fotoaparát? Co si myslí ten kluk nevychovaný? Já neměla jsem tě to jenom vyřídit. Normo, já to zvládnu, běžte. Kdo mu dovolil, aby si ho odnesl? Mám v něm hrozně důležité fotky.
taky! Uklidni se, prosím tě, nebo ti bude špatně. Ale jak se mám uklidnit? Ten fotoaparát je totiž Pieriny. Ta je děsně vystresovaná. Co když ho rozbije, co si pak počnu? To, co v něm máš, je tak strašně důležité. Jo! Teda zase tak moc ne. Žádná věc života a smrti, ale co na tom záleží? Jsou tam mé fotky. Ano, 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 v tomhle tě chápu. Je ošklivé, když ti někdo bere tvé věci. Fotoaparát, klíče, dopisy. Nemíchej dvě věci, které spolu nesouvisí, protože o to tady nejde. Jde totiž o to, že klíče se nemůžou rozbít, ale fotoaparát se může rozbít, chápeš? Jo, jo, jo. A jaké fotky jsi v něm měla? Nějaké, co nesmím vidět? Ale můžeš je vidět. Co to říkáš? Jistě, že je můžeš vidět. To, co mi na tom vadí, to, co mě na tom rozčiluje, je, že si někdo prohlíží věci, které mu vůbec nepatří, to je všechno. Samozřejmě, ty jsi v tomhle tak zásadová, že ano. Já mluvím vážně. A je opravdu velká výchovná chyba, že ty, protože dobře poslouchej, že ty, starší bratr, mě v tom nepodporuješ, protože ty bys měl jít příkladem. Jen já mám jít příkladem? Mm-hmm. Připomínám, že ty jsi vychovatelka. Ten kluk ale neví, že jsem ti ukradla ten dopis a klíče, neví to. A co oči nevidí, to srdce nebolí. Promiň, ale už musím jít do práce. Mm-hmm. Vezmi si ten recept. Dám ti peníze na prášky pro Pierinu. Jen se s ní rozloučím a půjdu. Jo, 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 jo. Už jdu. Ano, hned. Ale až se vrátí Lautaro, tak ten úkol z biologie udělám s ním. A pěkně s ním zatočím. Přestaň, Ezekieli. Přestaň. Ne. Co to vyvádíme, prosím tě, co to dělá? Já chci, aby jsi trochu vzpomněla na to, co se mezi námi stalo. Vlastně ano, už si na to malinko vzpomínám, ale není nutné, abys tohle dělal. Ale tohle ještě není všechno. Teď přijde ta druhá část, kdy jsem si sundal tričko. Ne, prosím tě, tohle nedělej. Jak vidím, patříš k těm, kteří si rádi slíkají oblečení na veřejnosti. Když jsem blízko tebe, svléknul bych si oblečení na jakémkoliv místě. Ne, nechej si ho na sobě. A navíc byla bych ráda, kdyby jsi odnesl ten nátělník, který máš u mě. No, dobře, jistě, zajdeme pro něj hned. Hned teď? Ha, ale ty myslíš jít ke mně domů? Ty přece chceš, abych si pro to tričko zašel a já ho navíc potřebuju zítra ve škole. Mhm, to je mi jasné. Necháváš tenhle nátělník povalovat v domech svých studentek. Ty žárlíš. Co, prosím tě? Mně se líbí ženy. Vyzrálé. Smyslné, atraktivní, inteligentní. Líbíš se mi ty? Nebo jsi z toho snad ještě nevšimla? Půjdu si pro auto, ano? Počkám na tebe venku, zatím ahoj. Ne, já mám husí kůži, když slyším o doktorech. Volej ty, vyřiď to raději, ty, prosím. Ne, ani nápad, mě se z toho dělá špatně. Bruno, konečně, hrozně jsme se báli. Jak je Pierině, je v pořádku, bude nám dál dávat své recepty, tak mluv. Ano, ty egoisto, je v pořádku, jen jí trochu klesnul tlak, nic víc. To je dobře, Pierina je tak hodná. Ano, ano, moc hodná. Já na vás čekám, abyste mi podepsal tohle. Samozřejmě. Děkuji. Moc krát děkuji. Já taky. Víš ty, co si právě podepsal? Ne, nemám ponětí, co to bylo. Fajn. Bohužel ti musím sdělit, že si před malou chvílí podepsal postoupení veškerých akcií podniků Moravia, panu Pablu a Rospedovi. Je to smutné, ale neboj se, nevyhodím tě. Udělej mi kávičku. Ale já vyhodím tebe. Ne. A udělej mi kávu. Rychle, ano? Dobře. Hned. S těmi fotkami se mi to nějak nezdá. Jsou to fotky nějakého muže? Možná ano. Ne, možná. Je jisté, že to jsou fotky muže. Bruno, kolik tam chceš cukříčku? Kdyby v tom byl jiný muž, tak bych se to dozvěděl. Proč by mi to tajil? Už dost. Nebudu se tím rozčilovat. Ale jestli jsou to fotky muže, kde ho poznala? Že by to byl někdo z Kolumbie nebo ze Spojených států? Stačí! Jak chceš? Já musíš si to zamíchat. Ano. Děkuju. Řekni mi, vydáš si ještě s Rosario? Ne, a víš ty co? Schází mi. Opravdu. Vážně jste si nikam nevyšli? A kam jako? Nevím, jenom tak. No, bohužel ne. Proč? Ona snad chodí s jiným? Ne,
byla tak nadšená z fotoaparátu. Myslel jsem, že jste si spolu dělali nějaké fotky. Víš? Geniální strategie svádění, proč mě to nenapadlo dřív? Ahoj, kočko, co máš tuhle sobotu? Půjdeme se vyfotit. Ty jsi hroznej trouba. Ne, je jasné, že s Pablem nebyla. Tak čí jsou to fotky? To je odporné. No proč? Není v tom cukr. Rozario, mám pravdu, je to zahořklý protiva. Nevím. Tedy, když už jsi trval na tom, že si sem pro ten nátělník přijdeš osobně, tak toho využij, abych něco vyzkoušela. Spadlo to, zkusíme to celé zopakovat. Takže chceš, abychom dělali to samé, co posledně? Přesně tak. Fajn. Co děláš? Pust mě, nezdvořáku, nech mě být. Vždyť jsi řekla, že chceš, abych... Ne, to, co chci, je udělat rekonstrukci událostí, chápeš? Já potřebuju vědět, co přesně se stalo. Je to jasné? Já si ze mě legraci. Ne, je to jako metoda Sherlocka Holmesa, chápeš? Půjdeme krok za krokem, abychom mohli pochopit, jaká byla logická a racionální pohnutka k činu. Musela být logická a racionální. Cože, prosím? A nech to být, to je jedno, zkusíme to, ano. Udělej to, co ti řeknu, posaď se sem. Takže to jediné, to poslední, co si pamatuju, je, že jsme spolu popíjeli punč, ne? Ha? Ano. A potom? A pak jsme si začali povídat a já jsem tě políbil. Co? Promiň, tohle byl polibek? Přesně to samé si tehdy řekla. Takže, protože se ti to nelíbilo, řekl jsem, abys věděla, co to mělo být, políbím tě znova. Přestaň už, tedy... Já to nechápu. Jak to, že jsem na tohle nijak nereagovala? Ale ano, reagovala jsi. Prosila jsi mě pak, abychom šli do ložnice, kde nám bude pohodlněji. To, že jsem řekla? Jo, ale netrap se tím. Bože můj, taková ostuda. Ne, proč ostuda? Vždyť já jsem si to moc pěkně užil. A potom nastala druhá fáze. To jsem si sundal tričko. A jdeme do postele. Dej tam tu ruku a sundej si to tričko. Teda, obleč si to tričko a dej pryč tu svou ruku. Dobře, ale proč, Bernardo? Protože si přeju, abys hned odešel. Nechceš, abychom chvilku rekonstruovali? Ne, jestli se chceš rekonstruovat, rekonstruuj se sám. Ale mě se už ani nedotkneš. Odejdi. Ne, dobře, jen klid. Ano, hlavně už odejdi. No, zavolej. Ano, zavolám. Jediné, o co tě prosím, abys to za žádnou cenu vůbec nikomu neříkal. Ano? A komu bych to měl říkat, když je to... Jen naše věc. A chci, aby se to opakovalo. To já taky. Ano, víš, o co jde? Já jsem z toho opravdu velmi šokovaná, takže tě musím poprosit, abys hned odešel. Jasně, můžu. A obleč si to tričko, aby tě takhle neviděl správce. Měj se, láska. Obleč se hned, protože jinak tě ještě někdo uvidí. Ahoj. Bože. Rychle, doktorka Melmanová, doktorka Melmanová. Pomozte mi. Prosím vás, ochraňte mě přede mnou samou. Já ti ukážu ty ničemu jeden, já tě utopím, já tě uškrtím a bude to smrt strašně dlouhá a pozvolná, budeš umírat v nekonečném utrpení. Je ti něco? Ne, to nic. Proč pak? Jsem naprosto klidná, smířená sama se sebou i s vesmírem. Jsi divná od chvíle, co jsem ti řekla o tom fotoaparátu. Prosím? Jaký foťák? Kdy Lautaro odešel? Asi před hodinou, ale mám pravdu, chováš se kvůli tomu divně. Ne, já jsem naprosto klidná, jenom mám velkou starost o Lautára. Jsem jeho vychovatelka. Tak to můžeš být klidná, Lautaro vypadá jako trouba, ale postará se o sebe. Kam asi tak mohl jít ten klok jeden nevychovaný? Musím se vám k něčemu přiznat, doktorko. Mám jedno příšerné tajemství. Poslyšte, nesmíte pro všechno používat taková silná slova. Co může být tak příšerné? Zabila jste někoho? Dobrá, tak se nerozčilujte, začneme od začátku. Necháme negativitu stranou. Řekněte třeba, doktorko, chci vám povědět něco, co se mi teď stalo.
Doktorko, povím vám něco, co se mi stalo. Je to něco příšerného, opravdu hanebného a já jsem to vážně nechtěla. Ne, ne, nevím. Bylo to asi jenom náhoda, tedy vlastně to nebyla náhoda, ale prostě nemohla jsem jinak. Já se stydím, strašně. Ale prosím vás, přestaňte se vytáčet a řekněte mi to. Dobře. Tedy já si platím ty hodiny cvičení. Ano, já vím. Víte, a můj osobní trenér mi začal dávat hodiny doma. Je to pohodlnější. Nepřerušujte mě! Je pro mě těžké to vyslovit, když mě tu pořád přerušujete. Dobrá. Vy už přece víte, že jsem měla několik fantazí o tom trenérovi. On je velmi... Kolik je mu let? Mladý. Já nevím, asi tak 22. Má tak nádherná, široká záda. Paže, které vypadají jako dorské sloupy a hrudník, má ještě o trochu širší než já. Vlněté vlasy, naprosto dokonalé rysy a pleť má jako pravý porcelán. Já nevím, je. Prostě je úplně jako řecký bůh Apollon. Nemusíte zabíhat do podrobností. To, čemu nerozumím, je, jaké je to příšerné tajemství. Všechny fantazie se... staly skutečností. Prosím vás, Bernardo, sundejte ten polštář a mluvte dál. Chci vědět, co to vlastně znamená, že se vaše fantazie staly skutečností. Nevím. Jak to, že to nevíte? Nevím, nevzpomínám si já. Jsem si jistá, že jsem něco udělala, něco, co není vůbec správné. Ještě musíme udělat pozvánky. Já nevím, kde vezmu peníze na reklamu. Okamžik, mám kamarádku, která pracuje v kabelové televizi. Zařídím to. Jenom klid. Jestli chcete, můžu to tady vyzdobit. Můžu sem dát řetězy, balonky, ozdoby. Jasně. Tak dobře, ale ať to není přeplácený, aby to tu nevypadalo jako v nočním klubu, to by bylo směšný. Lidi si budou připadat jako v blázinci. Víš, kdo by ti určitě mohl pomoci s ozvučením? Kdo? Roberto Tripoli. To je fakt, on rozumí věcem kolem elektriky. Ano. Půjdu se ho zeptat, jasně. Co pak je, Angelo? Nebyl to dobrý nápad? Co? Ne, to nevadí, vážně. Ta svatba bude velký problém. Když řeknu ano, budu do smrti pod pantoflem. Když řeknu ne, tak si nadrobím. A k tomu teď Rosario a ta věc s fotkami. Co přede mnou skrývá? Určitě už má foťák zpátky. Jak bych od ní jen mohl získat ty fotky? Musím je ukrást. No ano, ukradnu je. No a co? Vždyť ona zase okradla mě. Kdo okrade zloděje, má 100 let odpuštění. Já už jsem se zbláznil. Mluvím tu sám se sebou. Ne, stačí. Jestli mi je chce ukázat, ať mi je ukáže. Je mi to fakt jedno. Jistě, tohle vypadá. Promiňte, pane. Ano. Přišel jsem váš bratr. Lautaro? Ano. Tak ať jde dál. Dobře. Lautaro! Ty máš foťák! Ano. Jak se vede? Ahoj. Posaď se. Co se děje? Potřebuju totiž, abys mi pomohl s úkolem, který mám udělat. Ano, jaký úkol? Je z biologie. Aha, a na to potřebuješ foťák? Ano, ale je dost těžký fotografovat hmyz, protože nestihneš zaostřit, tak ti uletí. Jistě, ano. A tohle je foťák Rosario? Jo, proč? To nic, jen tak. Pomůžeš mi? No jistě, co mám udělat? Potřebuju, abys mi koupil knížku, co už obsahuje fotky. Já vím, že se nemají rozstříhávat knížky, ale... V čem je problém? Koupíme knihu a vystříháme fotky. Jasně. Opravdu? Samozřejmě. A navíc, když už si tady, můžeme si dát čokoládu. A koláčky jsou opravdu vynikající. To je báječný. Ale musíme to sníst tady v kanceláři. Jo. Ano, fajn. Jo, ale jak to uděláme s tou knížkou? Já ji potřebuju hned. Řekneme Veronice, aby ji koupila. Zatím si vypijeme tu čokoládu. Ano. Poslyš, půjč mi ten foťák. Protože třeba je tam nějaká fotka, která je dobrá a použiješ ji. Jo. Prosím. Roberto? Nechal všechno otevřené a odjel někam za zákazníkem. No tohle? Co to je? To je pistole 9, ta je policejní, co pak tady dělá?
Teda já. Co to děláš? Dej mi to! Ne, já tady vůbec nic nedělám, promiň, já jsem sem prostě vešel, viděl jsem ji a vzal jsem ji do ruky. Nezlob se na mě, prosím tě. Dobře. Vyděsila tě ta pistole? Ne, že bych se zrovna vyděsil. Říká se ale, že zbraně nabíjí sám ďábel a střílí s nima mizerové. Jo, já vím. Jde o to... O co? Venku je to nebezpečný. Jo. Nevím, jestli je správný, že ji nosím, ale... Dává mi to v noci větší pocit bezpečí. No, to je fakt, ale... Promiň, že se ptám, ale nenosí tuhle policajti? Já nevím, myslím, že jo. Jo. Ale ta moje je naprosto legální. Aha. Můžeš zůstat klidný, proč jsi mě hledal? Kvůli jiný věci, není to kvůli tomuhle. Slyšel jsi, že chceme uspořádat večerní show? Připravujeme ji. Pomůžeš mi s instalací světel a s mikrofony? To není problém. Já tam za chviličku přijdu. Dobře. Fajn, já se tam teď vrátím. Čau. Já jsem ale pitomec. Ale prosím vás, Bernardo, přede mnou se snad nemusíte stydět. O to nejde. Jste mi řekla to nejdůležitější. Já se přece nestydím, doktorko. Já bych vám to řekla moc ráda, ale nevzpomínám si. Aha, ten darebák. Ne, to ten punč. Co, punč? Co to je, nové psychofarmakum? Ne, jaké psychofarmakum? To je nápoj, přece punč. Je to nápoj, jde totiž o to, že já jsem tu noc byla trošku podnapila. Aha. Nevím, co se to se mnou dělo. Dám si skleničku a nevzpomenu si ani kde bydlím. Takže vy se mi snažíte naznačit, že si nevzpomínáte na detaily toho, co se tehdy stalo? Ne, ani na detaily, ani na nic jiného. Nemůžu si vzpomenout na to, co se stalo. Nevím, jak jsem skončila v posteli s tímhle klukem. Nevím, prostě nevím. V tom případě, jak víte, že se stalo to, co se stalo? To mi vysvětlete. No, protože on, Ezekiel, si pamatuje všechno. Řekl mi to. Já nevím, já si na všechno nevzpomínám, jenom velice mlhavě, zamlženě, jen poslyšte, nejasně. Poslyšte, vy jste opravdu příklad hodný studia. Já jsem se ještě nikdy nesetkala s tak silnými mechanismy negace, jako máte vy. To je asi to nejsilnější, co mám. Nemůžu tomu uvěřit, protože mi přijde velmi absurdní, že jste se odhodlala to udělat. Ale teď nemáte odvahu si na to vzpomenout. Vždyť proto za vámi chodím, abyste mi pomohla to dokázat zatraceně. Já nevím, doporučte mi už něco, co zabere, třeba pilulky, nějakou zvláštní terapii, nebo klidně okultistu, aby přišel a zhypnotizoval mě tady. Na ceně mi nezáleží. Já to zaplatím, to není žádný problém. To jediné, co potřebuju, je vzpomenout si. Potřebuju si vzpomenout. Abyste si to vychutnala. Myslíte? Pouze na lékařský předpis. Jsou silné. Tady jsou ty pilulky, které vám předepsal Reinaldo, ale pozor na dávkování, jenom čtvrtku, víte přece, co vám řekl. Já je znám tyhle prášky. Místo, aby tě uklidnili, tak tě strašně otupují. Představ si, že když sníš půlku, tak okamžitě usneš. Fajn, tak buďte opatrná při užívání. Uklidni se, proč jsi takhle nervózní? Co? Kvůli Lautárovi ještě se nevrátil o... Máš pravdu, už je moc pozdě. V kolik hodin odešel? Co já vím, to jsme byli u doktora. Uklidně se. Volala jsem jeho kamarádům, ale nikde není. Mami, já teď si opravdu začínám dělat starosti. Ne, uklidněte se, nebo vám zase rychle klesne tlak a mě stoupne. Zavolám Brunovi. Dobrý nápad. Je možné, že mu volal, aby mu dovolil někde se trochu zdržet. Obsazeno. Toho je horší sehnat, než samotného papeže. Roberto, myslíš, že mám dát Eleninu fotku sem na plakát? Napiš, že tu lidi uvidí show a nají se za 10 pesos, to stačí. Jo. Jak to vypadá s mikrofony, půjde to? Za chvíli přijde Elena na zkoušku. Už to skoro je. Co ty? Co? No, chtěl jsem ti říct, že jsem tu pistoli nechal v přihrádce v autě. Jo, tak. No? Už ji sem nepřinesu. To je v pohodě. Ne, to není. Tohle je domov tvé rodiny a nechci vidět, jak by se tvářil Francisco, kdyby věděl, že tu mám pistoli. Nedozví se to, protože mu to neřeknu, neboj. Aha, tím líp, aspoň se nerozčílí. Jo, nic nejde. Ahoj, Roberto. Ahoj. Přišla Ahoj, moje pomocnice. Ahoj. Bez tebe jsem s tím nemohl pohnout. A mě nepozdravíš, ty nezbedo? Ahoj. O co jde, Roberto? Prosím tě, v kuchyni v krabici s nářadím je malá krabička z hřebíčky. Přineseš mi ji? Ano. Ahoj, jak se máš? Dobře. Přinesla jsem tyhle svícny, které dělala moje kamarádka Maria. Jsou dost levný. To je fajn. Můžeme je postavit na stoli, aby to tu bylo příjemnější. Jo, rozhodně. Ano.
To je dobrý foťák. Sice trošku starý, ale dobrý. Udělal jsi hodně fotek? Ne, jenom tak 6-7, ale 10 snímků bylo vyfocených. Aha, podívejme. Halo? Zdravím, pane. Rosario, jak se máte? Já vás nechci obtěžovat. Jde o to, že všichni čekáme na Lautára, ale ten kluk nejde. Lautaro je tady se mnou. Jak to, že s vámi? Přišel mě navštívit. Ten je nemožnej. Neví, že si tu o něj děláme starosti? Udělejte mi laskavost. Dejte mu za mě pěkných pár facek. Ne, raději mu zavolám taxíka a pošlu vám ho. Tak dobře, ale řekněte mu, že až přijede, tak mu nařežu a že mám úžasnou rákosku. Ano, to je metoda, kterou jste se naučila ve státech? Ano, ano, ve výchovném ústavu ve Spojených státech a taky o karnevalu v Montevideu. Jistě, já už znám ty vaše pohádky. Ještě otázečku, maličkost. Nevíte, jestli má u sebe fotoaparát? Fotoaparát? Ano, fotoaparát je tady u mě. Díky bohu. Nebojte se, ten je tady ve velmi dobrých rukou. Dobře, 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 to jsem ráda, budu na něj čekat. Naschledanou. Oh, super, hned jak přijde, schovám film pod postel, pokud ho nevyvolám. Ale co se stalo? Jenom klid, vůbec nic, je to na cestě, fotoaparát i film. Jo, a náš Lautaro taky. Ten plakát je vážně moc hezký. Stojí tu kdy a kde se ta show koná a je tu cena. Podle mě to stačí, ne? Jo, Roberto říká to samý. Potřebuješ, abych s něčím pomohl? Přines mi světla, co přijdou sem. Jo, jasně. Pak i to pomůžeš mi? Tak, honem. Odpust mi, co jsem ti řekl o Karmelovi. Kdo jsem, že ho pomlouvám? Jo, přesně tak. Nikdo. Ty prostě nejsi nikdo. A navíc, to, co o něm říká jeho syn, nemusí být snad pravda. Carmelo udělal v životě spoustu chyb, ale můžu tě ujistit, že teď se snaží usadit. V jeho věku by už měl být usazený, nemyslíš? Co, tebe to zajímá? Ty mě zajímáš. Den za dnem mě zajímáš víc. Jestli nepřestaneš, tak to řeknu Carmelovi. Podívej, Roberto. Páni, je to celé zlaté. Umíš vyrábět kytky? Ne, ale můžeš mě to naučit a uděláme je spolu. Uklidni se, uklidni se, už to bude. Drahoušku, kde pak jsi byl tak dlouho? Musel jsem si udělat jeden úkol do biologie. A proč jsi nezavolal? Bála jsem se jako krocan na Vánoce. Jo, já jsem zapomněl. Zapomněl, zapomněl. Kde je ten fotoaparát? Kde je ten fotoaparát? No, nemám ho, nemám nechal? Ho, ne. Nechal ho v taxiku? Ne, ukradli ne. Ti ho? Ne, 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 neukradli mi. Prodal si ho ty jeden rošťáku? Jak si ho mohl prodat? Kdo tě vychovával? Al Caponova chůva? Ne, neprodal jsem ho. No tak jen klid, má ho u sebe Bruno. Jak to, že ho má Bruno? No, on říkal, že potom, až půjde, tak ho přinese domů sám. Protože by mi ho mohli ukrást, nebo bych ho třeba ztratil. Ale ne. Proč to udělal? Já nevím, ale byl to jeho nápad. Jasně, ty za to nemůžeš. Nevadí, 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 nevadí. Poslyš, pomůžeš mi? Čím? S úkolem z biologie. A co máš udělat? Poslouchej, musím totiž vystřihnout pár fotek nějakého hmyzu. Ty musím nalepit a napsat referát. Běž nahoru, já tam hned přijdu a pomůžu ti. Ale pospěš si. Jo, neboj se, běž už, Lautaro, jdi. Proč si ten foťák asi nechal? Má podezření? Ne, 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 to přece není možný. Proč by měl podezření? Ach jo, určitě si ho nechal, protože jsem tak vyváděla kvůli tomu, že se Pierina nesmí rozčilovat. Ještě ke všemu je to moje vina. Já nemůžu držet pusu. Dobře, uklidni se, jdeme vystřihovat ten hmyz. Uvidíme, jestli tam najdeme i Bernardu. Ukáž? Tady. Díky. Páni, podívejte, my tu dřeme potroci a pán se zatím hodil do gala. Je to tak. Trido, kam jdeš? Vzhledem ke Kolínské určitě na schůzku s děvčetem. To určitě. S děvčetem z domova důchodců? To je ale trouba, buď stichá, ne, nemůžu ti nic říct, jinak by moje snoubenka žárlila, že jo? Jestli někdo bude žárlit, tak Elena, doufám, že se mi nerozptýlí. Elena, co pak je, jo, aha. Kam pak jdeš? Dostal jsem dvě vstupenky na koncert italských tenorů v Luně jako pozornost s výpisem z kreditní karty. Neřekl jsi mi pořád to nejdůležitější. S kým tam jdeš?
Se Silvánou. Co pak, je to špatně? Ne, jenže Elena by byla lepší doprovod na něco takového. Ale co mi to tady vykládáš? Ona přece musí zkoušet na tu show, musí mít, už je pozdě. Počkej, počkej, máš deštník? Dej mi pokoj. To je dřina vychovávat rodiče, že jo? Ach jo. Kde se ten Bruno zdržel? Proč tu ještě není? Tak se teda domů nechodí, miláčku. Ne, co jsem to řekla? Znělo to jako od manželky. Odvolávám. Dobrý večer. Ahoj. Jak ti to šlo dneska v práci? Co na mě koukáš? Když tu stojíš na schodech a tohle říkáš, vypadáš jako manžel. Ale co to říkáš, ty vtipálku? Člověk k tobě chce být milej a to má za to. Netvrdím, že se mi to nelíbí, ale mluvíš jako manželka. Že ti za to pusa neupadne, jsem moc mladá na vdávání. Připomínám ti, že je ti 32. Radím, abys si s někoho našla, jinak... Přestaň vykládat hlouposti. Dobře, tak zatím. Zapomněla jsem ti říct maličkost. Ano. Poslyš, co, ten foťák? Jaký foťák? Fotoaparát, ty jsi ho ztratil? Ne, kdepak, mám ho tady. A fajn, dobře. Chceš ho? Jasně, jsem s ním. Tak já ti ho tedy dám. Tady je. Udělal jsi mi radost takovou maličkostí. Vrátím ho Pierině, chápeš, při jejím stresu ji nechci nijak rozčilovat ani znervoznit. No jistě, vidíš, že fotoaparát je v pořádku. Jo, to vidím. Tak jo, jdu se převléknout. Nezdržuj se dlouho, za chviličku totiž bude večeře. No jo, mluvím jako manželka. Odvolávám. Ahoj, zdravím. Zdravím, Aleno. Ahoj. Kde je Francisco? Pěkně se vyšňořil a odešel do neznáma. Ani nám neřekl, kam jde. Myslím, že říkal, že jde do Luny podívat se tam na tenory. To snad ne. A proč mi to neřekl? Já mám tyhle věci hrozně ráda. On ti to chtěl říct, ale když se dozvěděl, že budeš zkoušet se Santim, nechtěl ti nijak měnit plány. Jo, to je fakt. No dobře. Tak vydržte. Odložím si kabelku a kabát a hned se vrátím. Tak dobře, Eleno. No, vzpomněl jsem si, že musím někam zavolat. Já myslím, že tak v 10:30 už tam musíme být. To ano, jasně. Představení nezačne před 11:00, když tam budeme v 9:30, stačí to. Dobře. Haló? Nazdárek, Barbaro, tady je Santiago, jak se máš? Santi, to je takové překvapení, mám se skvěle. Já jsem si myslela, že už nikdy nezavoláš, protože jsi byl pěkně naštvaný, když jsme se viděli naposledy. Trochu jo, ale to už je pryč. Já taky chápu, že vy novináři musíte dělat i nechutné věci, abyste získali zprávu. Počkej, jaký nechutný věci? Nepřeháníš to tak trošičku? Jo, trochu, možná že jo. Řekni mi jednu věc. Ještě stále pracuješ v kabelové televizi? Ano, proč? No, protože mě napadlo uspořádat večerní show tady v restauraci mýho táty a myslel jsem, že bys mi ve svém pořadu mohla maličko pomoct, víš? Co kdybychom se sešli a promluvili si o tom? Dobře. Tak jo. A ještě dneska? Kde tě najdu? Výborně. Teď popadnu ten film, někam ho dobře schovám a bude po problémech. Zítra ho nechám vyvolat a budu mít u sebe fotografie Kermána. Není tu. Bruno ho musel vyndat. Vyvolá ho a uvidí Hermánovy fotky.